Přeji krásný srpnový den všem čtenářům. V tomhle videu vám představím tři knihy, které se hodí pro čtenáře prvních tříd, to znamená začínající čtenáře, když vlastně nutně nemusí přímo chodit do první třídy, možná se některým dětem podaří číst dřív. První čtení je kniha, kterou bych doporučila dětem, které se budou učit číst analyticko-syntetickou metodou. Je to metoda, kterou všichni známe, jenom možná nevíme, že se tak jmenuje. Učili jsme se tak číst většina z nás dospělých. Tahle kniha trochu připomíná slabikář, i když jim úplně není. Autorka v něm představí jednotlivá písmena, na která váže slabiky, slova, potom jednoduché věty a nakonec i texty. Děti se v ní dočtou i rebusů a hádanek. Jednotlivá písmena, na které se autorka nebo právě čtenář zaměřuje, jsou vyznačená barevně a to pomáhá čtenářovi upevňovat si jejich vizuální podobu. Tak byla představená knížka pro analyticko-syntetickou metodu a teďka vám představím knížku pro genetickou metodu. To je ta, kde se žáci učí číst velká tiskací písmena a potom až ta malá. Stalo se, že když učitelky začínaly učit genetickou metodou, nebylo příliš mnoho dostupných knih, které by právě používaly hůlkové písmo. A tak se jedna paní učitelka, zároveň i maminka, rozhodla, že ty knížky, které ona sama k výuce potřebuje, napíše. Vznikly knihy, ve kterých jsou jednotlivé pohádky, ze začátku krátké, ke konci delší, ze začátku větším fontem, ke konci menším a také začínají nejdřív jednoslabičnými slovy a postupně se to množství těch slabik v těch jednotlivých pohádkách zvyšuje. Například Pohádky pro všední den jsou přesně jedna z těch knih. Chtěla bych upozornit čtenáře a také rodiče nebo doprovodné čtenáře, že v takových knihách najdete i slova, se kterými se nesetkáváme úplně denně. A jsou tam i slova hovorové češtiny. A taková moderní, jako třeba jo, nebo fakt, fajn. A nad některými slovy jsem se já musela trochu zamyslet, jestli opravdu jsou míněné v tom smyslu, ve kterém je čtu. Například slovo svist. Může se nám tak zdát, že některé příběhy jsou nesmyslné, možná nám přijdou vtipné, ale je to proto, že autorka zamýšlela právě, aby se čtenářům ta slova, ty texty jednoduše a dobře četly. Poslední knihou, kterou vám dnes ukážu, jsou bajky. Kniha se jmenuje Začínáme číst bajky a je znovu vydaná. Tentokrát je psaná hulkovým písmem. Původně se jmenovala Nejkrásnější bajky pro nejmenší a byla psaná malým tiskacím. A tahle ta kniha, jakmile už se děti rozečtou, myslím, může sloužit pro čtenáře, které se naučili číst jakoukoliv metodou. Jak jsem říkala i minule, bajky jsou vtipné, poučné, jsou už trošku delší než kratičké pohádky, ale myslím, že se u nich pobaví jakýkoliv čtenář. To je pro dnešní díl všechno. V dalším díle vám představím knihy od jednoho nakladatelství, které už jsou určené čtenářům trochu rozečteným.